Novo Prime. Obdržel jsem zprávu od jednoho z plenitelů. Tvrdí, že Ronan získal cosi jménem Kámen Nekonečna a že míří na Xandar. Dobrý bože. Je to trik. Je to zločinec. Řekl, proč bychom mu měli věřit? Tvrdí, že právě prchli z vězení. Takže nemá jiný důvod vracet se Xandaru na pomoc. Říká, že je sráč. Ale že není, a znovu ho cituji, 100% píčus. A vy mu věříte? No, já věřím, že nikdo není 100% píčus.